Jedna teď. Čau lidi, dneska jsem tady s Adamem. Pozdrav Adame. No. A budeme hrát Glove Rivals, no. Takže já tě pozvu. A mohlo by to být dobrý video podle mě. Myslíš, že dostaneme nějaký aim asistáky? No. No. A myslíš, že nějaký hackery? No, protože já jsem hrál i to, že s Páťou, tak jsme měli nějaký hackery. Jo, a každopádně nevím, jestli Adam má YouTube, ale jestli má, tak ho odebírejte. Tak to je škoda, ale až někdy třeba do budoucna bude mít, tak ho odebírejte. No. Tak má Event Horizon. Jo. Tak tam má Event Horizon, kterého jsem zabil. Jo, a jsme family friendly, aby se jenom řekl. Nebo můj kanál je family friendly. To bude těžký nakupit takhle friendly. Jo, taky. Kámo, tak týpek. To vypadalo trošku, jak kdybych měl aimbot, ale jen trošku. Já jdu hrát knife. On má killer song, jo. Tak týpek je jak pay to win. Týpek má Event Horizon, killer song, T-Rambit. Já se vám smeknu, Ok, kámo, a týpek, kámo, co z jeho vejplatu, tak dává do Robuxu. se tam. No, já jsem to s snipou uměl takhle to řeknu. Cože? Já jsem to s tou snipou uměl líp. Jako teďka. No, teďka umím taky docela dobře, ale třeba před týdnem jsem s ní uměl ještě líp. Ale já to mám čep Jo, protože on nemá věkovej ten stejný jako age, jako ty. Takže se jí to neukazuje. On napsal, nie knife, jakože nemáme hrát knife. What is it? Ale já si můžu hrát co chci, to není jeho to. Jo. Ty si podle mě nevědí, co je to hrát normálně bez spamingu. Kámo, já mám 7 HP. Já nevím, co jsem ubral, ale něco jsem ubral. Proč, kámo, týpek tam takhle se krč, kámo? Myslíš, jo? Kámo, týpci, nevím, jaký to je jazyk, ale tady píšou. Co jest, mám takhle, pod vás budu byli voláce. Co jest, mám taky jela.
Zkusíme třeba dát ještě dvě hry. Je to furt proti na Xboxe. A teda já nikdy nejsem toxic. Jo, vůbec. Protože jsme spolu hráli, tak si furt spamoval TGL. Ne, vůbec. Teda co? Nedovolil samozřejmě. Týpek. A tak to musel udělat každý. No. Neudělal to každý. No, udělal, no. Týpek, kámo, to má úplně přiblížený. Já budu otravnej. Taky budu otravný. Teďka mě nebude Hej, teďka mě ty týpci budou nenávidět. Teďka mě ty týpci budou nenávidět. Já jdu spamovat a nůž. Když jsem chtěla ještě spamovat. Já to nevidím. Co? To jsem tak sám. No. Teďka mi mohu dát plný záda. Tak ty jsi to teďka docela potáhl. No jasně. Sniper, že jo? Co? Ti byla Matyáš. Já ho nebudu rozlišovat. Nebaví ho rozlišovat. Jako docela nám to dá. Neříkám nic. Kámo, mě teďka taky volá Matyáš. No dovolé. Já nevím. Se moc dovolá, se vyskakuje. Mě Matyáš normálně teďka volá na mě. Já mu napíšu, že nemůžu, že natáčím. Podle mě to je dobré, aim. Kámo, tak teďka normálně jsem si myslel, že... Jo, kámo, reálně bych si tam do to. Teďka si budu strašně laker. Jo, to zapomínám. Kámo, mě teďka Matyáš napsal ok. Kámo, já nechápu, jak to, že se teďka nemůžu trefit. Nejhůř, při nejhorší dá comeback. Ode mě dostal 150, ode mě dostal 150. 40. Nice. Dáme ještě jednu hru. A už to asi... To video už má 10 minut.
Já jsem jen natočil hodinový video, kámo. To se ani teďka nestáhlo, víš proč? Stáhlo, protože se to ještě do teďka stahuje, když jsem to vydal tak předevčírem. On tak taky se díval. Hodně bylo 49. 36 minut. Je to mám si to stát. Vysára. OK. A mám v pohodě miniatury. Cože? Jestli mám v pohodě miniatury. Nevím. No, protože já jsem jednou dělal přes ChatGPT a pak jsem si ty ostatní dělal sám. A co jsi dělal sám? Miniatury. No nic. Tak dáme asi ještě jednu hru. Nože to? A jestli mám v pohodě miniatury. Opravdu tam je miniatura. Miniatura, tak je to jako ten obrázek, co máš, jako když klikáš na to video. A to musí být rychlý, protože já už musím jít na večeři, takže tak. Takže musíme úplně rychle, jo. Tak. Takhle to bylo teda hodně rychlý, 3 sekundy uběhly. Tak ty dostali, no. Ale mi to seklo. No. Počkej. Už jsem tady. No, kvůli toho jsme prohráli. Fajn, dáme to tak. Kámo, musím teďka tak sekat tam. Kámo. Kámo, kdyby se to nesekalo. Já to možně nedávám. Nedávám, no, lidi. Kam byla Káťa Havel? No Páťo, já teďka to natáčím s Adamem. Jo, jsem. Já jsem tam. On jenom napsal Páťa, tak jsem mu napsal. Jo, kámo, to taky umím. Vždycky, když oni
tam kempě, že za mnou a chtějí mi dát záda s nožem nebo ze snajperkou, tak já pak stavím zpátky a chcípne ten borec. Come on, chci si zahrát, tak seká. A pak zítra opím těch 20 000 odběratelů, ne? A já. Místo až teďka načetli. Kdo? Jo, a jestli já mu dám teďka záda s nožem, tak musíte dát odběr. Já jsem teďka zabil úplně random. Tak, to by bylo k dnešnímu videu všechno. Naši jsme zabil random, tak. To by bylo k dnešnímu videu všechno. Uvidíme se zase zítra a u dalšího videa zatím. Čau.